Kapitola, sčítání 8, plus, odčítání 12, minus, geometrie, strana 11, cvičení 3. Přečteme si zadání. Nakreslete nebo narýsujte souměrně podle osy. Začnu kreslit, vezmu si k tomu tušku ostře ořezanou a budu se pokoušet nakreslit osově souměrný čtverec. Co to znamená? To znamená, že když bych podle této čáry, které říkáme osa, papír přehnul, tak se mi tento červený čtverec obtiskne na druhou stranu. Kam se mě obtiskne? Tady je jeden sloupeček, tady musí být také jeden sloupeček, takže jedna, tato strana se mi obtiskne sem, potom je to jeden, dva dílky široké, tak tak trošku ty čáry nejsou rovné. Je to kreslení, je to od ruky. A takhle, bezva. To jsem zkusil nakreslit, ale narýsovat. Na to potřebuji pravítko. Takže budeme rýsovat přesně na čáru. Tady je to dva dílky široké, takže zkusíme. Trefili jsme se. Ano, ale krátká čára, tady budu muset udělat trošku delší tu svislou. Teďka ještě tu dolní, tak. Výborně. A teď ty svislé pravítko otočím. Pozor, nesmím zapomenout na tuhle tu čáru, která leží přímo na té ose, protože ta se vlastně obtiskne sama na sebe, takže na ní také nezapomenu. A teďka ještě tady. Narýsovat je to těžší, než nakreslit. Není to špatné. Tak, a teďka to poslední, ale to je nějaké divné, ta osa je takhle vodorovně. Kam se mě tohle to obtiskne? No, když to překlopím z horad dolů, tak se mi to překlopí sem. Sem, takhle, takhle a nezapomenu na tu. Čáru, která se obtiskne sama na sebe. Máme to dobře? Zkusíme se podívat na řešení. Ano, tady to máme také dobře. A tady jsem zjedavý? Ano, i tohle máme dobře. Tak, ať jste i vy takhle úspěšní, jako jsem byl teďka úspěšný já.